Když se neví kudy kam, tak je z toho hlavolam. Každý hájí vlastní zájmy a národ padá do lví jámy. Cizák se pak jenom chechtá s plným měšcem lehká cesta. Doba temna je už pryč, ale možná, co ty víš? Obírám, že 1620. Thank you.
to svinstvo. Neb hrimetla do každé rodiny. Zahraj vám jeden kus o tom, jak se báli vůz. O síle, co hudba má, když je v růz.